Někdo ho používá každý den, někdo ho miluje, někdo ho nenávidí. Make-up. Vítejte na Proměně 40+. Dneska tady nejsem sama, ale pozvala jsem si svoji báječnou kamarádku Klárku, která má s kosmetikou a trestry dlouholeté zkušenosti. Klárko, mohla bys nám prozradit nebo pomoct odpovědět otázku, proč by ženy měly používat make-up? No, make-up je něco, bez čeho by si žádná žena neměla obejít. A to z toho důvodu, že make-up už není jenom zkrášující přípravek, ale make-up je hlavně o ochraně, o hydrataci, o tom, aby jsme měli ochranu proti slunci, aby jsme měli ochranu proti nepříznivému počasí a nepříznivým vlivům, které bohužel to znečištění dneska je velké. Takže make-up je vlastně ochrana a zároveň plní i tu funkci, že vypadáme krásnější, celistvější, mladší. A jak se zorientovat? Jak si vybrat ten správný make-up pro tu naši pleť? No určitě to, co by měla každá žena znát, je, že by měla znát hlavně svůj typ pleť. Protože tam to začíná, péči o pleť. Protože dát si make-up, ale nedát si základní péči o pleť, je vlastně to, co neudělá ten dokonalý výsledek. A určitě správná pěstící kosmetika je základ. To, co bych já určitě doporučila, je učit si typ pleti, to znamená, jestli je normální, až mastná, normální, až suchá, smíšená. Protože tady tohleto rozhoduje o tom, jaký typ make-upu si pak vybrat. Protože make-upu dneska je velké nepřeberné množství, ale protože pracujeme s firmou Artistry a ta už je na trhu velmi dlouhou dobu a samozřejmě má Artistry velmi vyspělé technologie, tak sama o sobě patří mezi 10 top značek na světě, takže určitě máme k dispozici obrovskou kvalitu, tak já se dívám na typ make-upu, který potřebuji, a protože už jsem víc jak 45+, tak potřebuji make-up, který bude ideální pro můj typ pleti. A většina žen se ptá, který to je. Tak určitě, pokud bych měla normální, až spíš suší pleť, tak šáhnu po make-upu, který má úžasně vyhlazující efekt a omlazující efekt, a to je z řady UCXTAG. Jo, sama vidíš na sobě, co to udělá, jo? Máš... Mám ho teďka koupený a můžu říct, cítím se ještě mladší, než vypadám. Je úžasný v tom, že krásně zacelí a hlavně vyhladí a vypne pokožku. A ta pleť vlastně, i ty vrásky se krásně vyplní a ta pleť vypadá o hodně mladší. A samozřejmě má SPF 20, což je základ. A je více, má více v sobě olejů. Takže pro tu ženu, která má zralější pleť a potřebuje make-up, který je na tu suší pokožku, tak určitě bych zvolila UCXTAG. No a potom třeba jsem já, žena, která má spíše masnější pleť, té zóna je u mě problém, takže já potřebuju šáhnout po make-upu, který mi právě dokáže absorbovat tu masnotu, ale zároveň udělá ten efekt. Vyhladí krásně za celý vrásky, takže šáhám po Exact Fit make-upu. Ten je s 24-hodinovým účinkem. I když samozřejmě 24 hodin ho mít nebudeme na sobě, ale jde o to, že tenhle make-up umí nejenom absorbovat tu masnotu, on je spíše pudrový, ale třeba mám ho skvěle vyzkoušený, že s ním můžete do moře, můžete s ním do bazénu, můžete namočit obličej a on se ani nehne. Takže třeba nevěsty. Nevěsty jsou úplně nadšené, ví, že mají make-up na celý den. No a pak můžeme mít ženy, které třeba spíše chtějí lehčí make-up, jakoby jemně stonovat a chtějí hlavně hydratovat, tak potom šáhnou po make-upu s kapátkem a to je hydravý make-up, který je úplně úžasný. Je lehonký, takže dá se i na vrstvy, dá se i krásně udělat silnější vrstvení a vlastně jakoby zaretušovat všechno, co chci, ale může být i velmi lehký. Tak se zeptám trošku jakoby amatérsky nebo žen neznalých, pokud mě trápí té zóna, můžu třeba zkombinovat make-up tyhle dva dohromady, jo? Když mám hodně suché líčka a určitě čelo hodně masné, zkombinovat? Určitě, takže... jenom odstín natrefit, odstín a určitě je to výhodné, protože hlavně se nám vysušuje pokožka nebo pleť kolem očí, že? Takže tam, když bychom dali pudrovější základ, tak se nám můžou zvýraznit vrásky. Ale když tam dáme UCXTAG make-up, tak on krásně vypne a krásně zhydratuje, takže vypadá ta pleť bezchybně. Já se vrátím ještě foku UCXTAG. Já jsem si jeho nadšená, že on má takovou pumpičku, takže vlastně my si do toho nic nezanášíme, že přesně je pěkně zůstavné sverelní. Přesně tak. A tohle je důležité, protože ty make-upy mají vlastně ten efekt té hygieničnosti, takže si to zbytečně člověk nezanáší.
A mi se líbí tady ty malé. Já jsem nadšená z tohoto malého černého zázraku. Používám ho zhruba 2 roky, co přišel na trh. Pokud chcete zažít na pleti wow efekt, něco naprosto bombastického, úžasného, nechci až tak jako to přehánět, ale opravdu pleť je nádherná, hladká a má jednu velkou výhodu, co já jsem teda se všimla, vůbec ještě nepoužiju, tak mně se ten make-up pěkně zůstane na povrchu. U některých nekvalitních značek se stává, že ten make-up jakoby jde do poru. Tady tím přípravkem pokožku nádherně to vyhladí a vám ten make-up zůstane na vrchu a zůstane jednolitý. Žádný z těch make-upů nezanáší pory, ne. To je taky důležité. A jak říkáš, krásný projas. Takže ta SPF 35 je vlastně základ pod make-up, protože čím víc, když vezmeme 35 SPF, tak je to víc než 20, že jo? Takže počítá se ten vyšší SPF základ, ale my potřebujeme chránit tu pleť proti sluníčku, protože jinak máme všude pigment a ten je potom problém, že jo? Takže určitě tohle musí být jako základ, jako báze, jo? Bez toho se nemůžeme obejít. Ale my můžeme, tohle to nemá žádné tónování, takže tohle se dá použít jako základ pod make-up, ale my můžeme použít CC krém, který má SPF 50, a ten je už jemně tónovaný v tom, že tohle může být zároveň jako lehký make-up. Takže my můžeme ve více odstínech zvolit jeden krém s SPF 50 a zároveň ho vidět. Takže tohle si přibalím do kufru na dovolenou, je to 50 a nezabere to moc místa, ale vydrží to hodně dlouho. Je lehonký a má v sobě takové speciální krystálky, takže krásně projasňuje, jo? Ta pleť se úplně rozzáří, takže úplně budete, určitě budete nadšené, vyzkoušejte. No já jsem sama z make-upu nadšená a příště vám ukážu, jak já si osobně na naším make-up. Mějte se krásně, naschledanou. Hezký den. No to je totiž věda, ten make-up si dobře nanést. Zdrcne, protože já mám masnější pleť, ale mám hodně oleje, víš? Mám ho teď daný. Jo, taky. On je takový krásně vyhlazující. No, že se přibyl taková, že přijdu, že mi vždycky něčím nadchne.